Zdravím vás. Máte pravdu, že v dresu Celticu jsme Rangers neobehráli, což mě jako docela mrzí. Měl jsem na to 3 pokusy a bohužel ani jeden zápas jsme nevyhráli, jak už jsem říkal. Na druhou stranu titul jsme brali vždycky my, takže na konci toho roku jsme byli spokojenější my jako hráči Celticu a fanoušci. A co se týká toho zápasu CSKA Rangers, to si samozřejmě pamatuju. To byl obrovský jako zápas a hrozně důležitý pro CSKA a její historii vůbec, že jsme se kvalifikovali do Ligy mistrů a ten zápas se nám povedl. Myslím si, že Rangers tenkrát byl favorit mírnej a my jsme ho trošku zaskočili a nakonec jsme možná takovou tou nějakou větší vůlí a tím vlastně dokázali je přesně postoupit. Já si myslím, že to bude vyrovnaný zápas a vidím to tak 50-50, protože Rangers je teď úplně někde jinde než Celtic, tak to se nedá porovnávat moc. Navíc jsou mistři, všechno teď do konce sezóny budou chtít obětovat a věnovat se maximálně vlastně evropské lize, takže si myslím, že se o to budou chtít poprat, ne jako Leicester. Je velká škoda pro oba celky, že tam nebudou mít fanoušky. Myslím si, že to je větší škoda pro Rangers, který před domácím publikem jsou schopný porazit každýho.